Dobrý den z Pražských Vršovic. Hledáte byt před kompletní rekonstrukcí? Tak, abyste si jej mohli předělat podle svého? Tak přesně jeden takový bych tu pro vás měl. Jedná se o zajímavou bytovou jednotku, nacházející se v 10. patře panelového domu v Uzbecké ulici. Dispoziční řešení bytu je 4KK s celkovou podlahovou plochou 74 metrů čtverečních a dokonce dvěma loggiemi. Jedna je orientovaná na východ, druhá na západ. Obě loggie vám poskytnou dostatek místa a soukromí pro váš odpočinek. Jak již bylo řečeno, jedná se o nemovitost určenou k celkové rekonstrukci. Tak schválně, nechali byste se inspirovat našimi vizualizacemi interiéru? Nebo byste zvolili úplně jiný styl a dispoziční řešení kompletně pozměnili? Ať už vaše volba bude jakákoliv, jsem si jist, že toto bydlení vám poskytne vše potřebné pro ideální a spokojený život ve městě. Oblíbená lokalita Pražských Vršovic tento fakt ještě podtrhne. Najdete zde dostatek zeleně pro aktivní životní styl, kulturní a sportovní vyžití, stejně tak veškerou občanskou vybavenost. Pokud vás moje nabídka oslovila, ozvěte se mi a přijďte si prostor prohlédnout osobně. Budu se těšit na setkání právě s vámi.